Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete získat výbaxy ve Fortnite. Otevřeme si Fortnite a nahoře v menu klikneme na výbax. Zde si můžete vybrat, kolik výbaxů si chcete koupit. Zvolíme si ku příkladu 1000 výbaxů. Když si to rozbalíme, tak tady klikneme na tlačítko nákup. Otevřou se nám tady veškeré dostupné platební metody, za které si můžeme výbaxy koupit. Zvolíme si ku příkladu Paysive Tady nám vyběhly podmínky pro refundaci, takže Osouhlasíme podmínky a dáme Pay Now. Klikneme na Continue, otevře se nám tady stránka Praci Card a zadáme tady 6. místní kód z účtenky. Klikneme na zaplatit a poté se nám přičtou výbaxy k našemu účtu.